Poté, co Paulí na farmě v kapitole Výlet do přírody vypáčí vrata od stodoly, můžeme po něm sebrat tyč. Tyč se nachází v jedné z budov. Použít ji ale můžeme až poté, co Paulí vypáčí vrata. Musíme sehnat nějakou tyč, ať můžeme vypáčit dveře od té stodoly. Přepnutí na manuální převodovku při jízdě autem nám usnadní různé věci. Třeba když se slabým autem vyjíždíme prudký kopec, při automatické převodovce se nám zařadí dvojka a motor už to nepobírá. Když ale přepneme na manuál a zařadíme jedničku, kopec krásně vyjedeme a možná cestou i někoho předjedeme. Manuální řazení nám také pomůže u některých úkolů v extrémní jízdě. Třeba při schazování taxíků do vody je můžeme na neutrál jednoduše poslat z kopce a nemusíme do nich bourat s jiným autem. A máš to! Podobně jako v úkolu s autem Trautenberg, kterému uchází palivo. Při sjezdu z kopce můžeme na neutrál jet i s vypnutým motorem, což palivo šetří. Ono v tomhle úkolu se s tím nejspíš zrovna i počítá. Mezi texturami v souborech hry jsou k nalezení 2 fotografie z Frankova pohřbu. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Policajti využívají černé lasitery pouze v příběhových kapitolách. Třeba v takovém režimu volné jízdy na ně vůbec nenarazíme, a to ani při policejním silničním zátarasu. Naopak konzolová verze je zahrnuje jako běžná policejní vozidla. V kapitole Sára je nějakým způsobem poškozené míření u střelných zbraní. Za normálních okolností zde žádné střelné zbraně nepoužijeme. Pokud ale nějaké získáme například cheatem, budeme s nimi střílet úplně jinam, než kam míříme. U dveří apartmánu v hotelu Corleone můžeme slyšet, jak si uvnitř někdo užívá. Když v kapitolách Melouk a smrt umění půjdeme do Salieriho baru, to mi řekne, že to není dobrý nápad. To není zrovna dobrý nápad. V kapitole Kněz má Lukas v autoservisu na nájezdu policejní auto. Jeho samotného pak najdeme se skleničkou vína a cigaretami vysedávat na dvoře. Dneska už nic víc nemám, Tome. Dneska už nic víc nemám, Tome.
Mezi soubory hry se nachází celkem 3 odlišné modely auta Wright Fordor. Tento první je běžný model, který si můžeme vybírat ze seznamu vozidel v režimu jízda. Je zde v barvách modrá, zelená i rudá. Druhý model je taková osekaná varianta toho prvního. Na rozdíl od něj je na něm horší textura, která v některých místech vůbec nesedí. Má také jen jednu rezervu na místo 2. Tohle auto jezdí běžně v ulicích od kapitoly volební kampaň. Poslední z nich je taková rarita, nevyužitý model, do kterého se nedá ani nastoupit. Všimněte si těch odlesků. Abych nezapomněl, je tu ještě nevyužitá textura. Ona je vlastně využitá, ale pouze na variantu Coupé Gangster. Jenže každá textura auta coupé nebo kabriolet v této hře je totožná s texturou velkého sedanu, té stejné značky. Nevím, jestli měl existovat nějaký Wright Fordor Gangster, ale ta černá textura na něj sedí. Jeden z gangsterů u restaurace Rainbow Garden v kapitole Bastard se štěstí má u sebe Thompson, a to i přesto, že ho vůbec nepoužije. Nikdo vyjebávat nebude! Když si Thompson necháme, zůstane nám až do části s přístavem. Děkuji ti za zhlédnutí, jestli se ti video líbilo, zanech tu like a podívej se i na předešlé části. 26. část vyjde zase v sobotu, tak se do té doby měj.